sedíme v hospodě pod kaštaním, která se dříve jmenovala Afrika a patří je to jedna z nejstarších hospod v Kopčinici. Teta byla Hajzíková, tak byla rodačka v této hospodě. A bratranci, stric byl potom ve Vídni a Bůh ví kde. A bratranci, když už jsou oba mrtví, se narodili u Hajzíků. Maminka jela vždycky slehnout domů k mamce. Takže jsou rodaci, spousta našich členů naší rodiny jsou s Hajzíkama už se zpětí. Ještě jako malý kluk pamatuju, tak veřejné cvičení bylo tady v Africe na zahradě. Tak dokud nebyla v Kopřivnici ještě Sokolovna postavena, tak se cvičilo u nás. Cvičilo se v sálu a v zahradě, tam vzadu, tam byly cvičení, to veřejné v letě. Měli tam turisté slavnosti, děda byl předsedou nebo zakládajícím členem turistického oddílu, tak se to tu všecko. Hasiči tam měli slavnosti, pak tam bývaly takové kolotoče, tam bývaly dokonce jednou i kouzelník tam byl a takové všelijaké atrakce. No potom, když se postavila Sokolovna, tak se to stáhlo do Sokolovny a zůstalo to jako hospoda. Dřívější centrum Kopčinice nebylo tam, jak je dneska, ani jak je na městě Tege Masaryka, ale tady kolem fary, kolem starého hřbitova, fojství, to bylo kulturní centrum Kopčinice. No tak bylo to takové centrum. Muzikanti ze Štramberka vždycky chodili, ta dechovka hrát. Šachisté tu měli svoji. Jo, a kino se tu taky hrálo. Ještě než bylo, vlastně potom se hrálo v Sokolovně, tak kino se tu v sálu promítalo. Já si pamatuju, ta Gabriela v opřestávce tam prodávala cukrlata. To byla jedna hašerka za 10 haléřů. A kolik stál lístek, to už nevím. Na té zahradě jsme měli taky kuželník, ale to byly jiné kuželníky, než máte v paměti. To byly takzvané americké kuželníky. To byl vlastně takový, na takové šibenici na provaze byla koule a pod tím byl stůl a tam bylo asi 9 kuželek. A ty byly spodem nějak přidrátované, no a tak se koulelo. A když jste ty kuželky zhodil, tak spodem zase tou pákou se ty kuželky postavily. Můj stric za Rakouska jako student gymnazia z Ostravy dokonce tu učil místní mládež tancovat u Hajzíků. A právě tak si namluvil tetu Žovku. Když oni tenkrát nebyli, dneska bylo taneční v každé dědině. Tenkrát bylo v Ostravě taneční mistr a stric byl asi talentovaný tanečník. Nebo už tam v Ostravě dělal před tanečníka. Afrika, to nikdo neví, proč to pojmenovali. Jo, proč to jmenovala Afrika? No, to je takové vlastně protismyslné. Můj otec byl za první světové války v Číně a v Japonsku jako námořník, čili byl takový světovděžník. Byl i potom i tady v Chorvatsku, v Doce Kotorské. Tam říkal, že tam vydával povstalcům zbraně. Teda byl u námořnictva. A potom přišel místo, aby tam to bylo Japonsko nebo Čína, tak si to nazval Afrika. Tak spíš jako takový světoběžník. Na zbytově mi nějaká paní se zeptala, pane Janzelka, když jste Kopčiničan. Můj syn byl v Jižní Americe a na zajezdě a v Rio de Janeiro jich provazila nějaká paní Češka, která je z Kopčinice. Já jsem vím, to je vnučka Hajzíková, Katrin se jmenuje. Takže Kopčiničané jsou po celém světě.
v roce 1907, kdy tu byl Masaryk na první volební schůzi, byla v sále u Hajziku v Africe. Takže je vidět, že všechno se tu odehrávalo. Tak on tady byl a přespával právě, asi on nepřespával, protože to byla taková, to byl takový malý pokojík. Asi nespal zrovna tady. Měli tady v minulé republice i sodovkárnu. No to měl takové nálepky elipsovité a o prázdninách jako děcka jsme to museli nalepovat. Vždycky každý den určitý počet. Vyráběli sodovku pod názvem Tanečnice. Právě vzhledem k tomu radosti, tam ta útulná jedna se jmenovala Tanečnice. A tam v tenkrát měli svůj reklamní slogan Tanečnice zdraví více. Josef Hajzik Kopřivnice. To já si pamatuju ještě jako děcko, tak k nám chodili zubřanky od Zubřího, nosili vědra čerstvých malin a moje matka na sporáku to vařila a přidávala cukr a dělal se ten syrup a to se potom plnilo do té hlavy a sytilo se to tím kysličníkem. No a ti pamětníci, ti vám řeknu, že to byly jiné limonády než dneska, že to bylo v sílu a bylo to z čerstvých a pravých malin děláme. My jsme měli nákladní Tatru malou a s tím se objíždělo a zasobovalo celé to okolí. A zajímavé je to, že než napadl na podzim sníh, tak se naložila celá ta Tatra a vyjela až nahoru na Radhoš, na pustevny a ke kapli. A tam zasobila všechny ty útulny, tak aby vydrželi s tou limonádou až do jara. Protože zase z nich stál, tak se znovu jezdilo. Obyčejně do každé hospody jednou týdně. Tady po celém okolí. Půjdu z té strany Příbor, Skotnice, Rybí, Zavíšice, Sednice, Trnávka, Hajov, tam všechny ty dědiny. Najčínsko tam, asi tam v Jičíně už tenkrát byla, tam se nejezdilo. Veřovice, Štramberk. Co si vzpomínám, tak velice často se dělali valašský guláš, tomu říkala moje matka. Oni říkali valašská polévka nebo valašský guláš? Valašský guláš, no bylo to jehněčí. A vidíte, to je tež zajímavé. To by se dělali tež takové výlety. Děda obhospodařoval tam ty louky, jak je Váňův kámen, nad Fojstvím. Tak to tam obhospodařoval. Tak to jednou nebo dvakrát za rok se uvařila ta polévka v kotle a tam se to vyvezlo. No a tam byl takový výlet. Jinak obyčejně v sobotu se dělali ty valašské guláše tady jako v hospodě. Jasně, že těch malých se v těch pivnicích, jako bylo u kuchařů, tam si na nejvíc lidi vzali klobásku nebo něco a pilo se pivo. To byly doslova potom ke konci pivnice. Občas byla zabíjačka, chovalo se nějaké to prase, tak jednou nebo dvakrát za zimu, tak to taky chodili lidé, to bylo dobré, vítrnička, jelítko, klobáska. No a teď se neříká prdelánka, za nás se říkala prdelánka. To byla ta ovarová polévka. No a jelita se dělali z pohanky, ne z krup. V Čechách dělali, myslím, z housek a tu jinak na Moravě z krup, ale u nás jedině z pohanky a ty byly nejlepší. Pohanková jelita, to bylo dobré. V neděli chodili na taroky, tady stric Pepek Sedlák a pekař pan Váňa, ještě od Havránku někdo, potom z Veřovic dojížděl pan nadlesní Váňa na ty taroky. A každý den v 11:30 přijel na skleničku jiná místní doktor, pan doktor Konopčík.
ten pan Nadlesný, to byla vlastně honorace. No a pan doktor taky. Slovkárnu jsme měli do, no samozřejmě, do těch 50. let, pak z toho byl okresní komunální podnik. No a ti nechali, jo, okresní komunální podnik, a pak, když se to všechno znárodňovalo, z Hosolu, kdy byl ráj, a z té solovkárny okresní komunální podnik, a město si nechalo všechny ty stroje, co tam byly, odvez do Jičína, a tady to zaniklo. A ti chytří moci páni nechali tu solovkárnu tady zebrat z Kopřivnice, protože ona mohla celou Tatru zásobovat. No tak tady to skončilo, ty stroje dostali v Jičíně a v Kopřivnici měli o jednu živnost zmeň. Když nás zabírali, tak nás zebrali ze dne na den, prostě mírnik z remix. A když nám to vraceli, tak my jsme museli v té hospodě zaplatit všechno. Oni řekli, všechno, co tam bylo před těmi 40 lety, to je vaše. Ale všechno ostatní jsme museli koupit. Čili my jsme to zařízení, tam bylo naše staré, samozřejmě se to vyměnilo, tak to nové jsme museli si vzít na to tenkrát půjčku, protože peněz nebylo a museli jsme všechno to zařízení si koupit zpátky. První a nejstarší hospoda byl takzvaný Fojtův šenk, ta byla na Fojství, v dnešní té první velké místnosti, kde jsou vystaveny ty sbírky kopřivnické. Potom Fojt chtěl, to Fojství bylo už to malé, všechno na všechno, tak postavil na Fojtové zahradě, to znamená pod Fojstvím u potoka, novou hospodu, která se jmenovala U Harfy. No, později, když už potom vznikaly další hospody, tak třeba jedna z nejstarších byla hospoda U Kladivu, ta je někde, jak je dneska nový hotel Olympia, tam v těch místech byla větší nízká přízemní budova a na místě, kde byl později takzvané kasino neboli závodní hotel, tak tam byla údajně teď kdysi restaurace, které se říkalo Na Žabarně. Tomu se říkalo, Němci říkali Werkshotel jako závodní hotel a začali tomu říkat kasino, ale tam ne, že by se tam hazard, hrali se tam karty jako v každé hospodě, ale nijak, ale říkali, kde jdeš do kasina. To byl kopřivnický výraz pro závodní hotel. Vlastně tenkrát nebylo tolik hospod, tu nebylo potom nic až dole. Jedna z nejnávějších byla. A směrem na Závšiště Kuchařovi. Tam se potom sedělo na sudech, to byla z toho pivnice. Pak začaly teprve vzniknout další hospody kolem továrny dole. Tam na dolním konci. Je to na cestě do Drholce. Po levé straně u takzvaného družstva, tak to byla Pardubová hospoda. Moravia. Potom vznikly hospody třeba, kde je dneska parkoviště u modlitevny Svědků Jehovových. Tam byla hospoda Amerika, kterou postavili nějací manžele Vezmidovští. A protože hospodu prodali rodině Raškové a odjeli do Ameriky, tak v této restauraci se říkalo Amerika. Ale původně tam byla ještě vedle jedna další hospoda, kde byla známá hospoda U Pírku. Vzadu za Amerikou byla velká místnost, kde měli tělocvičně v minulé republice dělnická federalizovaná tělocvičná jednota. Těm se říkalo federaci. A tam později tam jel klempilství, kopřivnický klempil pan Kaluža. Kde je dnešní dům podnikatelů, tam byl
později vznikl hotel Novák. Byl jedno poschodový a tam, když byl Masaryk v Kopřenici spával, je tam dodnes pamětní deska na to. A ten byl později už za národního podniku Tatra už potom sloužil jako osobní oddělení a tak dále. V minulé republice ještě vznikla jedna zajímavá hospoda, a to zase DTJ, dělnická tělocvičná jednota, postavila chatu pod Čostinem u koupaliště. A ta někdy konce minulé republiky vyhořela. Jak fungovaly hospody za války? No, za války to bylo s alkoholem, ten byl na příděl, nebo vůbec ne. Tak se pilo jenom hlavně to pivo, národní nápoj. A jinak skoro všechny hospody fungovaly dál. Nevím žádnou, která by byla zavřena. Ale potom ke konci už se to všechno koncentrovalo k tomu závodnímu hotelu, ke kasinu. Tak tam byl vždycky největší šramot. A víc hospod tu nebylo? Později vznikaly katolický dům a vznikla Sokolovna, tam všude už byly restaurace, ale to už je všechno nového data. No a myslím, že další výrazný hospod tu celkem ani nebylo.